Tak, pokračovali bychom druhým dílem mocniny funkcí. Na konci minulého dílu nebo minulé hodiny jsme se domluvili, že teda dokážeme nějakým způsobem popsat vlastnosti a graf funkcí mocniny, které mají přirozený a lichý, nebo přirozený a sudý exponent, že se to liší. A dokážeme ten graf, řekněme, odhadem načrtnout, případně teda tady v tomto GeoGebře namalovat přesně. A slíbil jsem, že se podíváme na grafy funkcí, které mají exponent ne přímo přirozený, ale mají dokonce záporný, avšak celý exponent. Já jsem si tentokrát už tam ty funkce nachystal, přidal jsem si je. První z nich, první taková funkce, je funkce y rovná se x na minus první. Tady je tam rovná zobrazená a ta bude zobrazená, ale to funkci my známe, protože y rovná se x na minus první, když si uvědomíme, tak to je vlastně funkce už pro toho grafu. My známe, že to je teda vlastně nepřímá odměrnost, no ale ono to je ono, protože když vezmeme tedy y rovná se x na minus první, tak si zmocním z loňska, si můžeme pamatovat, můžeme si vzpomenout, že vlastně to je 1 lomeno x. Myšleno tím 1 lomeno x na první, si vzpomínáte, tak nějaké pravidlo o práci posměrně počítání zmocněny právě takové bylo. Když jsme se dostali k nějakému zápornému exponentu, tak jsme řekli, no to se rovná 1 lomeno, to číslo na stejný, ale kladný exponent x na první. No a tahle funkce, to známe, to je funkce y rovná se 1 na x, neboli to je teda nepřímá odměrnost. Zase nám teďka teda půjde pouze o to, co se bude dít, a já si myslím, že to zase očekáváme trošku, co se bude dít s tím, když tu mocninu, když ten exponent budeme snižovat, v tomto případě teda snižovat, to zvětšování, ale snižovat, když tam dáme x rovná se x na minus třetí, x na minus pátý. Zase to rozdělíme na dvě skupiny, na skupinu s lichými exponenty a na skupinu se sudými exponenty. Tak, tentokrát to stačí asi rychleji, stačí, když to vám zobrazím. S těmi lichými exponenty první tady je, můžu se podívat, co se stalo, asi to bylo naše očekávání, když jsme uvedli z vás x na minus třetí, no tak se ta hyperbola, a to je zelené křivce, graf funkce y na x na třetí jsem říká hyperbola, ale není hyperbola, tak ta zelená křivka se z té hyperboly vlastně přiblížila víc o se x. Přiblížila se víc o se x a naopak vlastně funkce hodně dodávala. To jste dneska samozřejmě stále ještě snížím ten exponent na x na minus pátou, tak se znovu ta modrá křivka více přiblíží, ještě více přiblíží do se x. Za zmínku samozřejmě stojí, že opět to prochází dvěma tentokrát společnými body těch mocných funkcí s přirozenými exponenty, to procházelo třemi společnými body, ještě taky bude 0,2. Tady u těch funkcí s celými lichými exponenty, zápornými lichými exponenty, to prochází jenom dvěma body, a to bodem 1,1, bodem, pardon, 1,1 a minus 1, minus 1. Prochází to všechny dvěma body, všechny ty funkce. Vlastnosti zas podobně jako jsou velmi podobné, měly dokonce stejné jako u funkce nepřímá odměrnost, protože ostatně ta černá křivka nepřímá odměrnost přímo je. No? Čili dá se říct, že definované vnitřní obor, definované ty funkce jsou na všech reálných číslech, kromě jediného bodu a kromě bodu. Kromě bodu 2, no a se x, tady žádnou hodnotu funkční ani v nekonečnou, ani v minus nekonečnou najdu. Funkční hodnoty jsou taktéž všechna reálná čísla kromě nuly. Ono to tady vypadá, že se tam modrá, že se ty modrá čísla té osy x dotknou, stejně tak jako tam v té kladné části. Nicméně ono se jí nekonečně přibližují, ale nikdy se jí nedotknou ty křivky, takže obor hodnot těchto funkcí je zase všechna reálná čísla kromě nuly. Nikdy
dostanu tuhle hodnotu, nikdy se neprotne, tady ty křivky se neprotnou, tady z toho jsou x, což je, no, z x jsou všechna čísla, která mají y odsouřenice nulovou, nebo je třeba funkční hodnota je nulová. Takže r minus je naprokladná množina nula je jak definiční obor, tak obor hodnot. Ta funkce je klesající v obou, nebo ve všech intervalech, kde je definovaná, ve všech bodech, kde je definovaná, klesající a taky v tom prvním kvadrantu ta funkce je nestající. Klesá od plus nekonečná, to znamená nemá maximum, a tady klesá do minus nekonečná, nemá minimum. Není omezená, není žádný bod, který by omezoval, pod který by neklesly hodnoty, nebo nad který by ty hodnoty nemohly nárůst. Takže nemá maximum ani minimum, není omezená, není ani z hora omezená, ani z dola omezená, tudíž není ani omezená. Myslím si, že by se dokázali jistě zase odpovědět na to, jestli je sudá nebo lichá. Ono to tentokrát vychází, takže když ty experimenty jsou liché, to se na vás si vysledovali, když ty experimenty jsou liché, i v těch kladných přirozených číslech, teďka je minus 1, minus 3, minus 5, tak ta funkce s lichými exponenty, nadceněná funkce je lichá, a se sudými exponenty, jako třeba tady, tak dáváš takto na šestou, tak byla zase i tady bude sudá. No a ta funkce je prostá, protože je lichá, se dá samozřejmě zase z toho grafu odhalit tím, že její graf je středově souměrný přes střed, přes počátek soustavy souměrný země, co tento modrý bod, promiňte sem, zobrazil sem do tohoto bodu, tak jsou ty dva body přes ten střed, středově souměrný. Tak proto teda je lichá. No a je prostá, protože každá rovnička vedená s osou x protne ten graf, nějakou jeho část, na nejvyšší jednu. To je snad proto jedno a jedna jiná rovnička je taková, která neprotne ten graf ani jednou, a to je právě osa x nebo ta přímka x rovná se 0. Takže lichá je prostá teďka, nemá maximum minimum, klesající na celém definitivním oboru, není omezená. No a jak to dopadne s funkcemi, které mají záporný sudý exponent, tak to je svém zpět teda otevřen. Záporný sudý exponent, já si teda zase z něho dokážeme všechny ty vlastnosti určit. Je definovaná ta funkce na všech reálných číslech, kromě nuly, protože to žádnou funkční hodnotu nedostaneme, nekonečná to je číslo, to je funkční hodnota. Obor hodnot tentokrát u toho sudého experimentu záporného je podobně jako u lichého experimentu, podobně jako u kladného sudého exponentu, x na druhou je od nuly, od nekonečná, všechny objevné ty části této křivky, zase se nějak neříká, objevné části této křivky se nachází nad osou x, takže obor hodnot je jen kladná reálná čísla, nikoliv nezáporná, protože nula není funkční hodnota. Nikdy se zase tady ta křivka nedotkne té osy x, takže nula není funkční hodnota, takže pouze kladná reálná čísla a obor hodnot. Je ta funkce na intervalu minus nekonečná až nula je rostoucí, a na intervalu nula až nekonečno je klesající. No. Nemá maximum, nahoře roste na všechny z Z, tady nahoře rostou ty části, na tahle část roste, a ta část klesá z nekonečna, takže nemá maximum. A pozor, nemá ani minimum, ačkoliv to tak trochu vypadá, nemá ani minimum, ta nula není minimum, ale zase připomínám ještě jedno, poněkolikáte, že tady ta křivka třeba se té osy x nikdy nedotkne, nikdy se to neprotne, ani tady se těch křivka z toho připomíní neprotnou, čili nemá minimum. Pořád vždycky najdu menší číslo, když se budu postupu posunovat stále doprava, toho se x, vždycky najdu nějaké ještě menší číslo, která je funkční hodnota té funkce.
zase se posunuli to, blíž ty ose x, je to ještě menší a tak dále, tak dále, že nemá ani maximum, ani nemá minimum. Co se týče, zda je prostá nebo není prostá, tak zase poznáme, že jsme vedli rovnoběžku z osu x, tak je to třeba, když nemá se má sáty, tak jednou protne ten graf, po druhé protne ten graf, nesmí to protnout více než jedenkrát, aby to byla ta prostá, tak tato funkce prostá není, oproti těm lichým exponentům, tak tato funkce prostá není, podobně jako kvadratická a sudý exponent přirozený. A zbývá nám lichost či sudost, jestli si nespomínal, je to symetrické podle grafe symetrické podle epsilon, kde odpověď z nich na funkce je, graf této funkce je, nebo tato funkce je sudá, co jsem řečeno, graf symetrické podle osy, tudíž ta funkce je sudá. Stejně podle očekávání určitě, když budu zvyšovat teďka ty exponenty, na snižovat, na zase snižovat, minus na minus druhou, na minus čtvrtou, na minus šestou, tak ta křivka bude vypadat podobně, akorát se bude více přibližovat, více se bude přibližovat té ose x a zase bude společný od minus 1, 1 a 1, 1 bude společné do vlastně. Máme tam všechny. Oranžová je x na minus čtvrtou, fialová je x na minus šestou. Já jsem říkal, přibližuje se víc, se takhle přimítá k té ose x, se zachylová přimítá, myslím, že ta červená společné a společné. Tady to, těchto grafů, na tom není příliš nějaký, nějaké počítání, například na počítání, využívá se toho těch grafů, nebo vlastnosti těch funkcí se hodně využívá, a vůbec vlastnosti těch funkcí se bude hovořit potom ve školníku a potom ve vysokoškolské matematice, kde se průběh funkcí docela pečlivě, docela důkladně zkoumá. Všechny funkce, o kterých tady jsme mluvili, to znamená lineární, kvadratická i tyhle, ty funkce mocniné se nazývají takzvané elementární funkce. V zásadě z těch elementárních funkcí se dají potom skládat funkce jako složitější, ale zkusíme zkoumat ještě těch letníků potom i průběh a vlastnosti funkcí kombinovaných a složených právě z těch funkcí elementárních. Všimněte si, že tady v těch mocných funkcí zatím tam nepřidáváme, když to ještě uděláme. Zatím tam místům nepřidáváme, máme tam jenom x na prvou, na šestou, na minus prvou, na šestou, na čtvrtou a nemáme tam k tomu přidaného, bych řekl, nic dalšího. No, tak bychom to pak složili a napsali třeba to tady nějak na ukázku. Napsali třeba funkci, psala rovnává se x na šestou plus x na druhou minus 2x plus 7, tak ta už je teda solidní, komplikovaná, nemůžeme ani říct, že to je ani mocniná, ani kvadratická, ani lineární nebo nějaká. Tady to je funkce, která je vlastně z těch elementárních jednotlivých funkcí složená, se říká funkce polynomická, necháme ji zaměřit až na někdy za dlouho. Jenom si říct, že to prostě ty elementární funkce jsou, bych řekl, základem k tomu, že teda funkce je relativně mnohem složitější. Tak, čili k tomu to vlastně děláme. Myslím, abychom u těch elementárních funkcí dobře odhadili jejich průběh, jak vypadají, jaký mají tvar grafy, jestli jsou rostoucí, klesající, prostě jejich vlastnosti. Využívá se jich jako skoro jediné, no vědět, to je jeden typu příkladu. My vlastně z průběhu té funkce dokážeme říct, dokážeme odhadnout, a to tady možná nechám, ještě tady mám poklep zobrazený od těchto funkcí s tím sudým exponentem záporným, tak to tak třeba udělám. My se můžeme ptát, když chceme porovnávat, jak to mám, zase potom asi tam celou červenou, která je po a příklady mohou zní, zjistěte,
která je 600 minus 2,5 na minus 2 a 0,5 na minus 2, aniž byste je počítali třeba na kalkulačce, tak zjistěte, které je menší, které větší. Porovnejte víc čísel s mocninou, s takovou mocninou, porovnejte podle rychlosti. To se dá docela dobře udělat. Zase vidím tady záporný celý exponent, tak si představím, že ten graf vypadá nějak tak, jak mám to na tom červeném obrázku. Minus 2,5 na minus 2, tak minus 2,5 je tady, přiníčí hodnota bude někde tady, čili něco nějakých 0,25 nebo 0,2. 0,5 na minus 2, 0,5 na tady, 0,5 na minus 2 má funkční hodnotu někde tady. Tak vidím zcela jasně, že ten 0,5 na minus 2 je mnohem větší než minus 2,5 na minus 2. Jo, kdyby to bylo samozřejmě jiná funkce na minus třetí, tak se podívejme, minus 2,5 na minus třetí mám porovnat a 0,5 na minus třetí, minus 700 závodů. Takhle se představíme, stojíme si na té funkce, když jsme vás x na minus třetí, jenom asi tady, kde si dobře vidíme, to je on, tak se zase podíváme. To bylo ale zvršeno, když se zase podíváme, tak minus 2,5 na minus třetí, minus 2,5 a minus třetí, tady je jeho funkční hodnota, to je minus 2,5, tady nějakých 0,1, 0,15, 0,5 na minus třetí, 0,5 na minus třetí, zase někde hodně nahoře, ještě víš, než je sát na bude, tak zase já můžu teďka klidně říct, že tohle číslo je z hodou okolnosti stejně jako bylo minule, menší než 0,5 na minus třetí. K tomu stačí a nějaké příklady, teda, ačkoliv jich tentokrát nebude moc, spíš to bude opravdu vypsání, zjištění vlastností těch funkcí, jejich definiční obou, třeba jejich maxim, minim, prostě jejich kompletní vlastnosti z pracovního sešitu vám pošlu.